Hello, Dolly, Horác Wendler, Gelder, Charliova teta, Neberly škola, základ života. Hudební komedie, Tonda Hollow z Bídníci, Javert Kvítek z hororu, Orin tři mušketýři, a to z Charliova teta, Lord. Fakur Beberlaj Cyrano z Bergracu, drama, Cyrano Jesus Christ Superstar, Kajfáš čarodějky z Eastwicku. Muzikál, Clyde Brook v hlavě Kamil Čembuasi papežka, Arsenium i Fair Lady. Ze Zelňáku, Bedřich Škoda pokrevní bratři, Pan Lyons Funny Girl, Eddie Ryan sny svatojánských nocí. Tézeus Markéta Lazarová, Proutkař Kabaret, Kabaretier Ernst Miklas, Mephisto Jony, Flashdance. Muzikál, Harold Nichols, Donaha, Robert, Oberon, Let Snow Lily.